Čau, já jsem Nosmeky, já svítám už dalšího videa na mém kanále a dneska se podíváme na V37. Minule jste mohli vidět, že jsme sundali kocourka, ano, takže zkusíme se na nějaký tornáda, dáme pár hub, jo, jenom tak jako se podíváme, jestli teda můžeme něco dát, třeba tohle video ani nevidíte, protože jsem nic nedal. Každopádně budu rád, když nahodíte like, popřípadě odběr a my se asi na to rovnou vrhneme a jo. Asi tak, takže jdem na to, takže jdem se podívat, takže co dáme první? Dáme si tady nějakou hospůdku, no, asi tohle spíš, no i když, zase ten item se dá prodat, takže jo, 2,5 milionu, ok, to bude asi lepší, tak, uvidíme, třeba jen se dáme, jo, je to docela možný, ale, tak co to je, mage, tak to dáme, i kdyby jsme to neměli dát na první houbu, tak to dáme. Protože je to mage. No, plesk. Takže na první houbu 10 milionů goldů, to si nechám líbit, takže díky moc. Takže první tornádo, budeme to počítat, uvidíme. Třeba už další nedám. Já fakt nevím, kolik jich můžu dát. Co tady máme teď? Služovku, další mage, paráda. Hele, ale půjde max tak do 350 hub. Jo, to říkám rovnou. Potřebuji na touhu, nice, další věc za 10 milionů, paráda, tyjo, dvě tornáda, jakože dobrý, aspoň si uděláme trochu levelu, ono, každý tornádo nám dá docela dost, jako 27 milionů, no za pohodě, tak co je tohle, další mage, let's go, házejte mi tam ty mágy, to je úplně super, no paráda, no, tak to už máme třetí, co je teď, silák, s tím, že tenhle má 104 milionů hápek a pokud si pamatuju, kocourek měl 144, takže, no, ten padne. Kamaráde, co tady nacvičuješ? Co tady nacvičuješ? Hej, halo? Tohle ještě musíme dát, je to sice var, ale, kolikrát už mu zbylo málo? Tak co to je? Jo. Čtvrté tornádo, dole, paráda. Stalo docela do zub, čekal jsem to míň. Ale nevadí. No, pěkný, pěkný. 4x27, ale pak to spočítáme. Doufám, že tam nebude další silák. Tenhle stál docela do zub. Asi 7, nebo kolik, já nevím. Mage, no pojď, tak ty půjdeš. U těch mageů je dobrý, že ty padnou fakt maximálně třeba na druhý pokus. No, paráda. Zbraň za 10 míčů. Ano, tak tu rovnou prodáme. Paráda, pátý tornádo, krása, pěkný, takhle se mi to líbí, nedávejte mi tam ty siláky, nedávejte. No, krása, no, takovou radost vždycky, když tam vidím těch málo hápek, no jo, paráda. Krása, krása, vylepšíme se, to už je šestý tornádo, pecka. Tak, jdeme dál, tak co je tohle? Zase silák a pojď neblbni na první. Mohl padnout na první. No! 7 tornád, tyjo, já jsem úplně nadšenej, to je dobrý. 7x27, no, dobrý, počkáme si, jestli dáme 10. Co je tohle? Mage, tyjo, ty mageové, tyjo, pojďte mi. No, paráda, tak to dáme. Takže osmý tornádo, fakt jako baví mě to, jo, ale jako půjdem do těch 350, ať se děje, co se děje. Obratňák, ten tady ještě nebyl, tak uvidíme, obratňáka bychom taky s námi měli dát, ne? No teda. Tak, to je devátý tornádo, krása. Takže na dva pokusy, to je docela pohodě, jo. 9 tornád, to je už slušný, co je tohle? Zase bar, jako furt jsou lehčí, jako než ten kocourek, ale jako, nevím, no. No, 27 už je dost. Ne, to jsi neudělal, no, tak bez toho nedám teď ani, ty krása, 276 tisíc, 8 milionů, je dole, yes, takže další, 28 milionů, už nám to dává 28, takže 10 tornád, takže udělali jsme na tom už 280 milionů, to je paráda, to je úplně skvělý, to je dost dobrý, za ty houby, proč ne, jako za 25 hub, krása. Sice za toho bych to dostal taky, ale tak tohle jsou zase XP navíc. Takže... Yes! Silák na první houbu. Paráda. Do kotle to hodím. To bude určitě lepší. Takže 11 tornád. Paráda. To fakt mě to baví počítat.
pětistovka to už bude něco. Teď je tady do siláku už, no. Jako nevím, no, uvidíme. Jo, pecka, kámo, dobře ty. 11 to dám, fakt. Ať se děje, co se děje, teď prostě tohle už bude poslední pokus. Necháme si když tak zase něco na příště nebo na free pokusy. Zase jako nechci dávat do toho na zbytečně moc hůl pro. Protože to může padnout na ty free pokusy, aspoň budu mít co dělat. Takže dáme poslední pokus, uvidíme, co to bude a je to další silák. No tak to bude buď a nebo, necháme si to klidně běžet. Můžete mi napsat, jak se máte, já budu fakt hodně rád a doufám, že jste si dnešní video užili. Ještě tam nejsme na konci, protože 6-minutový video, to teda nevím. No, pěkně jedeš, pěkně, jen mu to tam sázej. Jen mu tam loupej ty kritiky, no. No, hej, my ho dáme. Ne, nedělej. Nedělej, co děláš? Ne, přežij. Skoro jsme ho dali. OK, málo jsme ho dali, ale tady ještě něco padne určitě. Necháme to takhle, musím si nechat houby na touhu. Teď už ty tornáda pojedu na free pokusy, ale aspoň mám tady co sundávat. Udělali jsme 11 tornád, pokud se napletu, 11 nebo 12, 11 asi. Takže přes 300 milionů XP, což je jako jedno plnohodnotný podzemí. Takže jsme se šoupli dost v levelu. Podle mých propočtů za 2 dny udělám level. Pecka. Pokud já nedám na free pokus nějaký tornáda, tak možná už zítra udělám level. To by bylo fajn. To by nebylo vůbec špatný. To bych byl rád, to by bylo fajn. No, dal jsem teda výdrž už přes 20 tisíc. Teď musím si nechat na tu touhu ty houby. Potřebuji aspoň, aby mi to ještě tak... To mi měsíc nevydrží, protože budu muset kupovat Eriky. Griffa, no tak dejme tomu 3 týdny, by mi to mohlo vydržet, kolik to je? 3 týdny 21 na 210 hub, jo. 3 týdny by nám to mohlo vydržet, to by bylo dobrý, to by mi docela stačilo. A pak se uvidí, pak se uvidí, pak asi budeme muset koupit tohle, no, za 6 cent. Že nejhorší je, že já teď budu muset tuhle postavu a tuhle postavu, no, financovat. A mám tady zrovna docela podobně hub a nevím, jestli se mi chci kupovat. Úplně naraz, na týdle i na týdle, takže uvidím, jak to uděláme, to bude docela zajímavý. Fakt by se hodil nějaký sponzor, takže ne, já se srandu, ale tak, hele, říkám to tady na konci videa skoro. Nebráním se tomu, kdyby někdo, jo, by chtěl nějak jako podpořit ty videa, tak jako klidně mě můžete kontaktovat na Facebooku, ale zároveň neříkám, fakt jako nechci, aby to vypadalo, že to jako od vás potřebuju, nebo vyžaduju. Prostě je to na vás. Já bych byl za to fakt jako hodně rád. Jako, je to fakt na vás, já to jenom tady takhle zmiňuji, vlastně úplně zbytečně, když to tak vemu. Takže jako potěšilo by mě to, ale fakt, jak říkám, neberte to nějak, že jako po vás něco chci, takže tak. Takže já doufám, že jste si video užili, dneska to bude takový kratší, vlastně po 10 minut, ale nevadí, jo, já si myslím, že jste si to užili, dali jsme kopec, torna a já se budu těšit u dalšího videa, mějte se hezky a čus.